Nie mogę. Na zdrowie. Tervisek. Jaa, ma juba hommikul olin seal. Tuled ka vä? Kaban.
to? To je krůj. Zabrzeh, you are our guest today, and I enjoy that the International Polish Association has action in our town, in Zabrzeh, in town Zabrzeh. There live about 15,000 people. This building is a castle. It was built in the Spíš hory. Spíš
Ja хотел пожелать с приятную по германскому это всех частях людской жизни и работы очень позитивно. Vy učit se od nás. Dejte mi, a teda si to zapamatuju, tak to, no, takže se to snažím jim musit. Yeah.
Náš pivovar měl roční výstav našeho pivovaru byl zhruba 22 400 hektolitrů. Jak byl upgrade, oni sdělali v padnou gadě 22 400 hektolitrov piva. A v dnešní době? A asi čas. Je 330 tisíc. 330 tisíc hektolitrov. Je výstav. 10 dnů. 10 dnů. Za přítomnosti kyslíku při teplotě 8 stupňů. 58 gradů. 19. A zmizel. Kdo to mohl být? Snad svátek. Odlučit. Odlučit.